že po světě jedenkrát chodil pan Ježíš se svatým Petrem. Šli přes pole, byli hrozně už unavení, jak šli z té dědiny do dědiny, tak došli k jedné lůce, tam pod stromem ležal. Chlapec svobodný, motýka vedle něho, ptali se ho, kdy je tam studně, že by se napili vody. No on se ani neobtěžoval, zvihl nohu a ukázal nohu, že aby šli tady. Tak šli dál, šli, došli zase k další lůce a k polu, tam děvčica v červené sukni okopávala, tak se jí ptali, kde je tam studňa, položila motiku, šla s nima k té studni, vytahla vodu, nalévala jim, dala jim napít, no oni se napili, poseděli a šli dál. Jak šli, tak svatý Petr se ptá Krista Pána, pane, taková děvčica, pěkná, pracovitá, ochotná, co jí dáš za odměnu, co jí dáme za odměnu? A pan Ježíš řekl, dáme jí za mužatého lenocha, co loží pod tím stromem.